Abychom uviděli, jak jsou hráči schopní, abyste si zvykli na to, na jedinečný charakter každého z hráčů, dáme si kategorii prskavka. Poprosím dva hráče z každého týmu, aby se připravili na prskavku. Kolegyně, vysvětlím. Prskavka je kategorie, která je na 30 vteřin. Hraje ji vždycky sám hráč na vaše jednoslovné téma. A on vám za těch 30 vteřin prostě tak jako vyprskne. Prosím. Ještě jsem vás chtěla požádat, protože je to strašně namáhavý tam být sám a nejít žádnou tu oboru těch spoluhráčí, aby ten potles byl opravdu, že sedíte na těch dvou židlích. Obě ruce a pořád. Tak s kolegou. Poprosím o první téma. Dav. Dav. Veronika. Řeka Alena. Kolegyni, když už v ruce nic nedělala.
nám jde před hlava. Já jsem. No dobrá, tentokrát vám bod neudělím. Trestný bod. Diváci můžou hlasovat.